Dobrý den, děti. Další pohádka od DDM a ode mě se jmenuje Chytrá horákyně. Tak pěkně poslouchej. Byli žili dva bratři. Jeden z nich byl bohatý statkář, neměl žádný dětí a byl tuzelakomý. Druhý, chudý chalupník, měl jedinou dceru a byl příliš dobrý. Když šlo děvčeti na 12. rok, dal jí k bratru za husopasku. Dvě léta sloužila za stravu, po dvou letech zesílila a nastoupila za děvečku. Sluš jen, manko, spravedlivě řekl jí strýc, až odejdeš, dám ti místo mzdy jalovici. Právě mám čtyřnedělní telátko, to dochovám a tobě to bude jistě milejší než peníze. To víte, odpověděla manka, od té chvíle byla do práce jako oheň a k rejcaru strýci neumařila, ale strýc byl šelma. Manka sloužila 3 léta spravedlivě a bez reptání. Otec ale churavěl a stárnul a ona musela domů. Žádala tedy jalovici, z které už byla hodná kráva. Tu obrátil milý strýc kolečkařka, kde si cosi, že jí tolik nedá, že jí to neslíbil a chtěl ubohou manku několika groši odbíti. Ta však nebyla hloupá a aby byly peníze přijala, ale doma s pláčem otci všechno povídala, usilujíc, aby šel k panu Proskutárovi žalovat. Otec si se zlostí popuzen na nesvědomitého bratra šel bez meškání do města a žalobu přednesl. Pan prokurátor ho vyslechl a poslal pro sedláka. Sedlák ale dobře tušil, jestli to pan prokurátor nějak nespraví, že musí jalovici dát. Protož hleděl, jak by ho na svou stranu dostal. Pan prokurátor byl v rozpacích, bohatého by si nerad byl rozhněval a chudý měl přece právo na své straně. Rozsoudil tedy chytrým způsobem. Zavolal si každého zvlášť a dal jim hádačky. Co je nejbystřejšího, co je nejsladšího a co nejbohatšího? S tím doložením, kdo to uhodne, že dostane jalovici. Mrzuti odešli bratři domů, celou cestu rozvažujíce, co by to asi bylo, ale ani jeden, ani druhý nemohl se pravdy domakat. No jak? Ptala se žena bohatého sedláka, když přišel domů. Čert, aby ty soudy vzal, teď jsem v brindě, řekl sedlák a hodil tchořovskou o stůl. No a proč, co se ti stalo, prohrál jsi? Co prohrál, neprohrál, ale co nejspíše teprv prohraju? Prokurátor mě dal hádačku, co je nejbystřejšího, co nejsladšího a co nejbohatšího. Jestli to uhodnu, zachovám jalovici. To jsou věci s hádačkou, já ji sama uhodnu, což by mohlo být bystřejšího nad našeho černého špicla, co sladšího nad náš sud medu, co bohatšího nad naši truhlu tolaru. Dobře, má ženo, ty jsi to uhodla, jalovice je naše. Tak se upokojil milý sedlák a nechal si chutnat, co mu žena přistrojila. Chalupník přišel domů celý smutný, pověsil klobouk na hřeb a sedl za stůl. No, jak jste pořídil, táto? Ptala se manka. Ba, pořídil, jsou to páni. Ty by člověka div nezbláznili. No a co, povídejte? Táta povídal, co mu pan prokurátor uložil. No, a co víc? To já sama uhodnu, jen nebuďte smutén, ráno vám to povím. Chalupník ale přece celičkou noc oka nezamhouřil. Ráno přijde manka do sednice a povídá. Až se vás bude prokurátor ptát, řekněte, že nejsladší je spaní, nejbystřejší, že je oko a nejbohatší, že je zem, z ní všecko pochází. Ale to vám pravím, ať neříkáte, od koho jste to dověděl. Chalupník šel k panu prokurátorovi žádostiv, zdali ta odpověď bude dobrá. Nejdříve zavolal prokurátor sedláka a ptal se ho na rozluštění hádaček. No, inu, já myslím, odpověděl sedlák, že nemůže být nic bystřejšího nad mého špicla, který všecko vyčmuchá, vyslídí, no a nic sladšího nad můj sud medu, který již 4 léta leží, a nic bohatšího než moje truhla tularu. Milý sedláku, řekl pan prokurátor a pokrčil rameny. To se mi nezdá, ale vyslechnu, s jakou přišel váš bratr. Milostivý pane, já myslím, že nejbystřejší je lidské oko, kterém žikem všechno přehlídne,
No, nejsladší na světě, že je spaní, neboť ať je člověk jak chce zarmoucen a utrmácen, když spí, neví o ničem a někdy se i ve snu potěší. No, a nejbohatší je zem, z níž všecko naše bohatství pochází. Ty jsi uhodl, dostaneš jalovici, ale pověs mi, kdo ti to řekl, neboť vím, že z tvé hlavy se to neurodilo. Dlouho nechtěl chalupník povědět, ale když pán na něho usiloval, spletl se a vyjel s barvou ven. Dobře tedy, když je ta tvá dcera tak chytrá, ať přijde zítra ke mně, ale to ti povídám, ať to není ani ve dne, ani v noci, ať není ani ustrojená, ani nahá, ani pěšky, ani na voze. To byl chalupníkovi zase kámen na srdce. Milá manko, řekl, přišel domů. Ty jsi to pěkně spravila. Prokurátor nechtěl věřit, že to mám ze své hlavy. Já musel povědět, co jsem věděl a nyní máš k němu přijít. Ale nemá to být ani ve dne, ani v noci. Nemáš být ani nahá, ani ustrojená a nemáš přijít ani pěšky, ani na voze. No, to je toho. Jen nechte, tatínku. Však já to vyvedu. O 2 hodinách s půlnocí manka vstala, vzala režný, velmi řidký žok, oblékla ho na sebe, na jednu nohu vzala punčochu, na druhou boso a střevíc, a když bylo ke 3. hodině mezi dnem a nocí, sedla na kozu a na polo pěšky, na polo pojezdecku do města se dostala. Pan prokurátor se koukal z okna a chytrou horákyni již očekával. Vida, že tak dobře svou úlohu provedla, vešel jí naproti a pravil. Nyní vidím, že jsi vtipné děvče. Chceš-li, vezmu si tě za ženu. Proč ne, chci, odpověděla manka. Přeměříši pána prokurátora od hlavy k patě. Ženich si vzal hezkou nevěstu pod paží a odvedl ji do pokoje. Na to poslal pro tátu, pro krejčíře a dal ušít šaty pro nastávající paní prokurátorovou. Ten před svatbou přikázal ženich nevěstě, aby se nikdy do jeho věcí nepletla. Do žádného soudu ani do čeho jiného, sice že se musí tu chvíli k otci navrátit. Učiním po tvé vůli, odpověděla nevěsta. Druhý den byla svatba a z manky se stala velká paní. Než ona se dobře do všeho hodila, ke každému byla vlídná a manžela svého milovala. Za to jí také každý měl u veliké vážnosti. Jedenkrát přišla k panu prokurátorovi 2 sedláci. Jeden měl hřebce a druhý kobylu. Oba koně ale měli dohromady. Když kobyla dostala hříbě, nastala otázka, komu náleží. Sedlák, co měl hřebce, tvrdil, že vším právem jemu hříbě patří. Sedlák, jemuž kobyla patřila, dokazoval, že má k hříběti ještě větší právo. Tak se hádali, až se dostali k panu prokurátorovi. Sedlák, jehož byl hřebec, měl velké bohatství i dal panu prokurátorovi dobré slovo po straně a hřebec dostal hříbě. Zatím ale paní prokurátorová všecko ve vedlejším pokoji přeslechla a nelíbil se jí nespravedlivý rozsudek pana manžela. Když vyšel chučí sedlák ven, zakývala na něho a pravila mu stranou. Vy hloupí, proč pak jste se nechal tak opálit? Kdo pak to jakživ slyšel, aby měl hřebec hříbě? Inu, já ovšem myslím, že se mi velká křivda stala, ale když to milost pán tak spravil, co mám dělat? Věřím vám, ale poslechněte, co vám řeknu. Pod tou výjimkou, jestli se žádný nedoví, kdo vám tu radu dal. Zítra okolo poledne vezměte síť, vylezte na skarman a dělejte, jako byste chytali ryby. Můj muž pojede s několika pány v tu dobu okolo. Až vás uhlídají, bude se vás ptát, co tam děláte, a vy jim odpověste. Když mohou mít hřebci hříbata, že mohou také v brhu ryby růst. Že mohou na vrchu také ryby růst. Sedlák se paní poděkoval a slíbil, že se dle rady zachová. Druhý den si vyšel pan prokurátor s několika pány na lov. Tu vidíš zdaleka na skarmanu sedláka sítě roztahovat.
Pustili se všichni do smíchu a přijíždějíc se blíže k samému vrchu, ptali se sedláka, co na vrchu dělá. Chytám ryby, odpověděl sedlák. Ty blázne, křičel prokurátor. Kdo to jakživ slyšel, aby na vrchu rostly ryby? Když mohou mít hřebci hříbata, mohou také na vrchu ryby růst, odpověděl sedlák. Pan prokurátor zůstal jako pivoňka. Hned si ale zavolal sedláka dolů, vzal ho na stranu a řekl, to hříbě je tvoje. Ale dříve mi povíš, kdo ti tu radu dal. Sedlák zapíral, co mohl, ale konečně přece paní prokurátorovou vyzradil. Na večer přijde prokurátor domů, ale paní si ani nevšimne. Chodí po pokoji, nemluví ani slova a na žádnou otázku neodpovídá. Paní si hned pomyslela, jaký škvor mu v mozku vrtá, nicméně trpělivě očekávala, k jakému konci se to schýlí. Po hodné chvíli zůstal pan manžel se zamračenou tváří před ní stát a pravil. Víš-li pak, co jsem ti před svatbou přikazoval? Vím to, vím. Proč pak si tedy sedlákovi radila? Protože nespravedlnost nést nemohu. Ubohý sedlák byl ošizen. Ať si byl ošizen nebo ne, tobě do toho nic nebylo. Nyní se vrať, odkud si přišla. Abys však neřekla, že jsem i s tebou nespravedlivě naložil, dovolím ti odtud vzít, co tobě nejmilejšího. Děkuji ti, milý muže, za tvou dobrotu. A když jinak býti nemůže, poslechnu. Dovol, abych ještě naposledy s tebou povečeřela a to tak vesele, jako by se nebylo pranic mezi námi událo. Manka běžela hned do kuchyně, dala dobrou večeři přistrojit a to nejlepší víno uchystat. Když byla jídla na stole, sedli oba za stůl, jedli, pili, hovořili jako o hodech. Paní připíjela panu manželovi a dost a když viděla, že je trochu spitý, poručila služebníku, aby jí ještě tu nalitou sklenici vína podal. Milý muži, tu sklenici vína vypí na moje zdraví a na rozloučenou. Jak to učiníš, půjdu domů. Pan manžel vzal víno a jedním lokem jí vypil. Na zdraví manželčino, ale již ledva jazykem vládl. Po chvilce mu hlava klesla a on tvrdě usnul. Paní všechno zamkla, služebníci pána uložili, potom ho vzali i z postelí na ramena a šli za paní. Otec spínal ruce, vida pozdě v noci podivný průvod chalupě přicházet. Teprv, když mu dcera všecko vysvětlila, byl spokojen. Slunce stálo hezky vysoko, když se pan prokurátor probudil. Kouká, mne si oči a nemůže se vzpamatovat, co se to s ním stalo. Tu vejde do dveří jeho paní ve prosté, ale čisté selské sukni s červeným čepcem na hlavě. Ty jsi tu ještě, ptá se jí. No, proč bych nebyla, vždyť jsem doma. A co já tu dělám? Což si mě nedovolil, abych si vzala s sebou, co mě nejmilejší. Ty jsi mi nejmilejší, tedy jsem si vzala tebe. Prokurátor se dal do smíchu. Budiš ti odpuštěno, vidím, však patrně, že jsi nade mne chytřejší. Proto budeš také od dnešního dne ty soudit a ne já. Paní prokurátorová byla tomu ráda a od toho dne soudila ona a bylo všude dobře. Tak to je konec. Budu se zase těšit příště. Dobrou noc.